Čau kluci, vítám vás u svého nového sportovního videokanálu na YouTube, kam bych chtěl budoucnu dávat videa z různých, zejména sportovních her, NHL, FIFA a dalších. Než vyjde NHL 15 a FIFA 15, tak tady co mám je to za uspávače hadu tohle? FIFA 14, takže si chci aspoň takhle vyzkoušet, jak se takové videa dělají. Jak se to dá zajímavě komentovat? Ne, tak takhle nevážím, přátelé, dost už. Tady to reaction video, vlastně, aby to bylo hezký reaction video, a abych to nedokázal ani dokoukat, opravdu, tady to bylo vlastně moje úplně první video, který jsem tématikou Let's Play nahrál na můj YouTube kanál skoro přesně před rokem na konci července 2014, a byť je to samozřejmě z mýho dnešního pohledu prostě strašný a nemá to žádnou extra kvalitu, tak to bylo pro mě začátek, který měl pár shlednutí, ale bylo to začátek něčeho moc krásného, co mě strašně moc baví, a jsem moc rád, že mi to oplácí třeba sledovaností, komentářema, lajkama a odběrama, a můžu se tedy s radostí s vámi podělit o těch 7000 odběrů, který jsem zaznamenal zhruba včera. A mám velkou radost, že mě tedy za ten rok podpořilo 7000 báječných lidí a fanoušků. A já se budu snažit natáčet samozřejmě dál. Čeká nás brzo už NHL 16, FIFA 16. Já samozřejmě budu snažit se točit ty aktuální série. No a chtěl bych tady s vámi tímhle takovým malinkým videem oslavit těch 7000 odběrů. A ještě jednou vám moc a moc opravdu poděkovat. Já jsem původně chtěl natáčet SHL video s Almonem, už jsme byli domluvený, ale prostě se nám nepodařilo spustit dneska online hru. Padl server. Tak vám alespoň nabídnu můj jediný zatím gól v SHL s Chuckem Norrisem. Já jsem hrál zatím jenom 3 zápasy a tady to byl zápas, který jsem sehrál v týmu Blue Dragons, takže zdravím Krejčíka a další členy tohohle skvělého týmu. Já jsem si za ně zahrál 2 zápasy, příliš, spíš jsem to trošinku ukazil, jsem měl pocit, ale tady to se Chuckovi povedlo. Procedil kotouč mezi Carterovi Bettony a Blue Dragons díky tomuhle gólu vyhrál nakonec 2-0 a byla to vlastně moje snad první a jediná výhra v její SHL. Takže to bylo takový jenom kratěvčký video. Ještě jednou vám tady moc krát děkuji za těch 7000 sledutí. Doufám, že budete stále sledovat můj kanál. A já se těším s vámi na viděnou, naslyšenou u dalšího videa. Díky moc za pozornost. Mějte se a čau!